Pěkné odpoledne, milí přátelé, vítejte u dalšího dílu pořadu Znalosti znamenají moc. Stále ještě čteme Základy sociologie 5, bod 19, Společenské instituce a kapitolu nebo podkapitolu 19.3, Systém vzdělávání. No a samozřejmě navážeme tam, kde jsme minule skončili. Já vám přeji příjemný poslech, dobrou soustředěnost a dáme se do toho. Problém byrokratizovaného vzdělávacího systému při řešení úkolu výchovy pravověrného charakteru na základě lidského typu struktury psychiky, kterého musí být dosahováno na začátku mladosti, spočívá také v tom, že charakter se formuje v reálné činorodosti a ne v různorodých uměle vytvářených formalizovaných podmínkách. Rozličné v uvozovkách podnikatelské hry, včetně jejich variant, jako je například situační metoda, ve kterých všichni účastníci znají své role, mohou být užitečné při vypracovávání si rozličných návyků, z větší části automatizovaných návyků, jak se pohybovat v podnikatelském prostředí, ale v žádném případě těch poznávacích a tvůrčích. Teď poznámka k té situační metodě. Situační metoda je metoda konkrétních případů, metoda situační analýzy, technika výuky, využívající popis reálných ekonomických, sociálních a podnikatelských případů. Studenti musí vyhodnotit situaci, ujasnit si podstatu problémů, navrhnout možná řešení a zvolit to nejlepší z nich. Případy se zakládají na reálném faktickém materiálu nebo se blíží reálným situacím. A jdeme zase zpátky. V uvozovkách mystéria se liší od podnikatelských her tím, že rozdělení rolí v nich znají pouze scénáristé a organizátoři pomlčka režiséři a také někteří z klíčových účastníků, jejichž úkolem je být informovanou menšinou. To znamená na první pohled vypadat jako všichni, ale přitom vést všechny ostatní scénářem v uvozovkách mystéria, použitého pro dav k jeho konečným cílům a ke konečnému shrnutí výsledků, k vyhodnocení role každého účastníka nezasvěceného do scénáře. To znamená, v uvozovkách mystéria jsou také takovou podnikatelskou hrou, která se hraje v prostředí té či oné množiny lidí, aniž by všichni účastníci byli obeznámeni s jejími cíly a scénáři. Mystéria umožňují vyprovokovat projev těch či oněch návyků a těch či oněch osobitostí mravnosti a etiky, odhalit ty či ony utajované nebo neprojevující se osobitosti charakterů nebo utajované mise, ale nemohou být prostředkem k formování charakterů. To samé platí i pro v uvozovkách adventury, s jejichž pomocí je možné si omezeně vypracovat ty či ony návyky a stimulovat samostatné studium faktologie učebních programů, ale jako prostředek pro formování charakterů jsou v absolutní většině případů nefunkční. A teď si přečteme poznámky nejprve k těm utajovaným misím. Scénáře mnohých filmů žánru v uvozovkách o rozvědčících a diverzantech obsahují námětové linie, ve kterých jsou absolventi zpravodajských škol jakoby zanecháváni na nepřátelském území, kde se jich jakoby zmocní kontrarozvědka, se kterou tito absolventi buď začnou spolupracovat, nebo houževnatě ustojí výslechy a útrapy. No a potom se ukáže, že to všechno byla pouze zkouška v imitačních podmínkách. Ti, kteří začali spolupracovat s nepřátelskou rozvědkou, jsou vyřazováni pro svou nepoužitelnost a ti, kteří touto zkouškou prošli, mohou začít plnit příslušné úkoly. A teď k těm adventurám.
adventury z anglického quest, což je poslání, výprava, hledání. Současné vzdělání klade důraz na to, aby školáci získali určité kompetence, což se odráží ve standardech pracovních programů základních, středních a vysokých škol a také ve federálním zákonu o vzdělání v Ruské federaci, pro který je kompetenční přístup důležitým směrem v inovaci vzdělání. 5. federální zákon ze dne 29.12.2012 číslo 273/FZ. O vzdělání v Ruské federaci se jmenuje ten zákon. Stejně aktuální jsou dnes ve vzdělávacím procesu inovační technologie, to znamená používání speciálních forem, metod, způsobů, postupů ve výukově výchovném procesu. Jedním z takových způsobů je hodina /adventury. Je to celkem nový pojem používaný ve výuce. Tato forma hodin se postupně začíná zařazovat do výuky různých předmětů. Ovšem je velmi pracná s ohledem na svou přípravu, neboť v ní musí být obsaženy všechny příznaky hodiny z hlediska studijního přínosu a současně musí mít podobu hry. Herní podoba hodin při výuce často získává největší popularitu v mnohých vzdělávacích zařízeních, neboť dnes je na internetu možné nalézt mnoho vypracovaných podkladů a průvodních komentářů od učitelů, kteří využívají zvláštní formy hodin, včetně těch herních. Hodina adventury je dobrodružnou hodinou přesahující rámec jedné školní třídy. Základní složky adventury. Učitel určí téma adventury, připraví rozličná zadání pro zastávky, kabinety. Práce na zastávce probíhá následujícím způsobem. Tým obdrží bleskové zadání, které všichni musí vyplnit, potom se účastníci rozdělí na tři skupiny a řeší ostatní zadání v menších skupinách. Vypracuje se trasa adventury mapa. Mapa je důležitá, neboť pedagog, velitel stanice, prověřuje vyplnění zadání a uvádí na mapě počet bodů, které skupina na dané stanici získala. Formuje skupiny se stejným počtem žáků a úrovní znalostí. Žák obdrží seznam témat, která bude nutné zopakovat, nebo otázek, na které musí najít odpovědi, aby zvládl zadání adventury. To je etapa přípravy. V procesu samotné hodiny musí správně splnit co nejvíce zadání za 10 až 13 minut. Doba průchodu stanicí je přísně limitována. To zvyšuje disciplínu týmu a pomáhá udržovat tempo hodiny a zájem žáků. Teď se vrátíme zase zpátky. Navíc, není-li téma adventury zajímavé, není pro žáky stimulem angažovat se v učebním procesu a v tomto případě jsou výčitky na adresu učitelů v tom smyslu, že nedokázali žáky zaujmout zbytečné, neboť osvojování si znalostí a vypracování návyků není zábavná show ani soutěž ambicí, ale práce, která musí být prodělána i v tom případě, že sama o sobě není zábavná a její užitečnost žáci zatím nejsou schopni docenit. Proto musí být učební proces postaven na základě umění vypracovat si uvědomělý návyk, dostat se do příslušné nálady, která školákovi umožní pracovat, a ne na základě vyvolání zájmu nebo využití nějakých stávajících zájmů v prostředí školáků. Charaktery se neformují v uměle vytvořeném situačním prostředí v uvozovkách podnikatelských her, mystérií a adventur, ale v reálném životě. Ještě jednou. Charaktery se neformují v uměle vytvořeném situačním prostředí podnikatelských her, mystérií a adventur, ale v reálném životě.
Pro sformování charakteru je nutné, aby se jedinec střetával s výsledky své činnosti a mohl si uvědomit ty vlastnosti svého charakteru, které přispěly právě k takovým výsledkům a potom na základě toho uvědoměle uplatnil svou vůli ve vztahu především k sobě samotnému. A proto, i když je učební proces na základní, střední a potom vysoké škole také jednou ze složek reálného života, není příliš vhodný k formování charakteru. Problém je v tom, že učební proces zahrnující 10 i více let poskytuje výsledky rozložené v čase v intervalu, který začíná ukončením studia a končí se závěrem života. To právě v tomto období se v praktické činnosti projevuje jak životní způsobilost učebních programů, tak i kvalita jejich osvojení v průběhu studia. Proto jedinec dokáže zhodnotit výsledky svého studia až v dospělém věku a toto zhodnocení tedy nemůže být užitečné pro formování jeho vlastního charakteru, ale až pro formování charakteru jeho dětí a vnuků, jak v individuálním kontaktu s nimi, tak i předáváním životních zkušeností v procesu formování jejich duchovního dědictví, to znamená egregoriálního. Svůj charakter může sice na základě svého zhodnocení potom změnit, ale přece jen je lepší do dospělého života vstupovat již s pravověrným charakterem, v jehož základu leží lidský typ struktury psychiky. Právě tato okolnost, že výsledky učebního procesu je možné zhodnotit až v daleké budoucnosti, což ho činí nevhodným pro formování charakterů, vedla sovětskou moc k tomu, že si přála udělat školu v uvozovkách pracovní. Pracovní činnost za podmínky, že doba trvání cyklu začátek práce její výsledek nepřekračuje dobu jednoho roku, kalendářního a ještě lépe školního. Umožňuje žákovi, tedy školákovi, přinejmenším z druhého stupně a vyšších tříd, uvědoměle se podílet na kolektivní pracovní činnosti a na výsledcích kolektivní práce, pochopit jejich podmíněnost mravností a etikou jeho samotného a dalších účastníků pracovního kolektivu, získat vlastní prožitky a uvědomit si užitečnost pracovní činnosti pro společnost i pro samotné její účastníky. Avšak s ohledem na motivaci k práci neexistuje nic horšího než jalovost nabízené v uvozovkách práce. Ještě jednou. Avšak s ohledem na motivaci k práci neexistuje nic horšího než jalovost nabízené v uvozovkách práce. Právě v důsledku toho, že se při takzvaných pracovních hodinách bez užitku znehodnocovaly materiální zdroje, aniž by se vyráběla nějaká užitečná produkce, přinášely po celou dobu existence SSSR tyto v uvozovkách pracovní hodiny zhoubnou škodu, neboť stimulovaly rozvoj nevědomých automatismů dělat špatně uloženou práci, a neposkytovali možnost naučit se alespoň nějaké profesi, se kterou by se dalo uspět ve společenské dělbě práce dospělých nebo individuální řemeslo. Stejný výsledek přinášelo i zavádění umělého, téměř 100% vysokého v uvozovkách školního prospěchu v zájmu školských úředníků, kdy za trojky a dvojky, respektive trojky a čtyřky v českém systému, mohou učitelé a ne špatní žáci. To vychovává v dítěti nezodpovědnost a přesvědčení o jeho beztrestnosti, se kterými potom vstupuje do dospělého života, a to jak pracovního, tak i osobního. V těchto případech fungují principy. Za prvé, z činů se rodí zvyk, ze zvyku charakter a z charakteru osud. Za druhé, co se v mladosti naučíš, je jak vytesané do kamene, co v dospělosti, jak v písku napsané.
Úkol integrace školy a společenské výroby s cílem sformovat u dorůstajících pokolení svědomitost v práci a pravověrný charakter v SSSR tímto způsobem tedy vyřešen nebyl. A to i proto, že závodní školy a potom odborné učňovské školy byly hodnoceny jako školní zařízení podřadné kvality, do kterých se většinou dostávali ti, kteří se na základní škole nedokázali učit na kvalitebnou a výbornou, což znamená, že si z nějakých důvodů nedokázali zapamatovat obsah textů ze školních programů. Výsledkem bylo, že ve studiu na vysokých školách v SSSR bezprostředně po ukončení středního vzdělání pokračovali většinou absolventi středních škol a ne odborných učilišť. Pokus zapojit školáky ze všeobecných škol do pracovní činnosti na základě speciálně vytvořených vzdělávacích a výrobních kombinátů určených pro více škol, které školáci z těchto škol navštěvovali jednou až dvakrát týdně, také nebyl efektivní v důsledku dlouhých přestávek mezi dvěma za sebou jdoucími návštěvami kombinátu, což neodpovídá věkové psychologii, úrovni rozvinutosti psychiky adolescentů, která vyžaduje každodenní pracovní činnost jako faktor, jehož vlivem se formuje charakter, jež doprovází vlastní studium. Jediný, komu se v našem státě podařilo na systémové úrovni vyřešit problém integrace reálně společensky prospěšné pracovní činnosti do učebního procesu na úrovni pilotního projektu, který prokázal svou efektivitu, byl již zmiňovaný A.S. Makarenko. Jen pro informaci, jeho rukama prošlo okolo 3 000 nezletilých delikventů /bezprizorních dětí a ani jedno z nich se nevrátilo do kriminálního prostředí. Všechny si našli své místo v pracovním životě SSSR. A to právě v důsledku toho, že systém A.S. Makarenka nejen poskytoval plnohodnotné vzdělání, nejen umožňoval dětem osvojit si jejich tvůrčí potenciál, ale formoval i jejich charaktery a pomáhal dětem, včetně nezletilých delikventů, překonávat chyby a nedostatky jejich předešlé výchovy a sebevýchovy. A právě ty 3 pilíře Makarenkova systému, výchova prací, hra a výchova kolektivem, u nás byly podivně překrouceny. Vezměme si třeba práci, nebo jak se tomu ještě někdy ironicky říká, pracovní terapii. Zde by možná mnozí mohli zopakovat slova hrdiny z povídky Hvězdný lístek autora Vasilie Aksionova. Ve škole nás učili pracovat. To byla hodina, při které jsme měli chuť všechno rozbít. Svatá pravda, jestliže v uvozovkách práce je v tomto pojetí tím, že všichni bez zájmu lepí krabičky nebo šijí plátěné rukavice, tak se to žádnou výchovou nazvat nedá. Mimochodem i sám Makarenko s tím souhlasil. Tyto dílny, obuvnická, krejčovská a truhlářská, byly považovány za alfu a omegu pedagogického pracovního procesu. Cítil jsem k nim nechuť, vůbec jsem nechápal, k čemu mají sloužit, proto jsem je po týdnu zavřel. Práce již bez uvozovek spočívala v tom, že Makarenko svým nezletilým delikventům důvěřoval. Proto také od nuly vybudovali 2 vysoce technologické závody na výrobu elektromechanických nástrojů podle rakouské licence a proslulých fotoaparátů FET podle německé licence. Mládež z jeho kolonie si osvojila i ty nejsložitější technologie. Úspěšně pracovala a vyráběla high-tech výrobky své doby. Bylo to šíleně smělé. Jen se pokuste představit si současné vězení pro nezletilé, kde by dokázali zorganizovat výrobu, řekněme, počítačových her nebo antivirových systémů. Nemožné? A tehdy se to stalo skutečností.
To samé platilo pro kolektivismus. Jestliže Němci, kteří studovali a zaváděli Makarenkův systém, kladli důraz na práci, tak Japoncům se velice zalíbila kombinace odpovědnosti a tvořivosti a také kolektivní odpovědnosti. V 50. letech 20. století se u nich Makarenkovy práce vydávaly ve velkých nákladech pro vedoucí závodů a teď se již prakticky všechny japonské firmy budují podle šablony pracovní kolonie našeho pedagoga. A je tedy dvojnásob smutné, že se ty stejné Makarenkovy zásady k nám teď vracejí v podobě v uvozovkách korporativních akcí, team buildingů a umění pracovat v týmu, v podobě v uvozovkách výchovy pracovníka cestou zvyšování jeho motivace. Jenže systém AS Makarenka znamená debyrokratizaci školy a angažování svědomitých pedagogů, pomlčka tvůrců, neboť každá tvořivost je unikátní a proto nemůže být zaškatulkována a formalizována ve stylu dělej to přesně tak a dostaneš výsledek. Správně výplň kolonky ve výkazu a budeš dobrým pedagogem. Nebo to znamená vznik společenské iniciativy, která škole uloží jako první prioritu úkol formovat charakter v reálně společensky užitečné pracovní činnosti s doprovodným úkolem poskytnout plnohodnotné vzdělání odpovídající příslušné epoše a jejím perspektivám, protože jen takové vytyčení priorit umožní vždy udržovat vzdělání na úrovni požadavků epochy a jejich perspektiv. A tady končí podkapitola 19.3 systém vzdělávání a my se můžeme směle přesunout ke kapitole 19.4 věda. Věda, chápaná jako společenská instituce, zaujímá v systému sociálního řízení zvláštní místo. Je-li při provádění analýzy procesů sociálního řízení tato zvláštní role vědy v systému a v procesech sociálního řízení ignorována, nemůže být taková analýza adekvátní a této chyby se dopouští všechny učebnice sociologie a politologie z postsovětské doby vyprodukované Ministerstvem školství a vědy. Provedeme-li analýzu plné funkce řízení ve vztahu ke společnosti, tak na počátku a konci všech vnitřních sociálních okruhů cirkulace informací celospolečenského významu v procesu řízení je konceptuální moc, která vypracovává koncepci organizace života společnosti v návaznosti pokolení a zavádí ji do života společnosti, je svou povahou samovládná a to vytváří předpoklady k tomu, že se nemusí společnosti zodpovídat a proto se vůči ní může chovat nezodpovědně a tyto předpoklady se v podmínkách davoelitářství nevyhnutelně realizují. Kromě toho není z různých příčin konceptuální moc historicky reálně přítomna a neobnovuje se v návaznosti pokolení v kulturách všech společností, takže tyto společnosti a jejich státy potom nejsou plně suverénní. Činnost konceptuální moci a tím pádem plná suverenita státu a společnosti není možná bez vědy, která by byla adekvátní objektivní realitě. Rub tohoto tvrzení spočívá v tom, že věda, která neodpovídá objektivní realitě, se historicky reálně stává součástí systému kulturně podmíněných v uvozovkách her s nenulovým součtem a je podporovaná protispolečenskou konceptuální mocí právě v této své kvalitě pokřivenosti. Mezitím se v takto podřízené společnosti kultivuje víra v pravdivost její pokřivenosti. Kult tohoto druhu pseudovědeckého zkreslení reality je jedním z prostředků, který podřízené společnosti brání získat konceptuální moc a plnou suverenitu.
To právě věda je nástrojem pro řešení těch úkolů, které v dávnověku, v epoše předcházející oddělení vědy a náboženství v kultuře biblické civilizace, řešila moc žreců a znacharů. Svou řídící podstatou byla moc žreců a znacharů, mocí konceptuální a věda byla jedním z jejich nástrojů. Posláním vědy v průběhu uplatňování plné funkce řízení ve společenském životě je obsluhovat konceptuální moc tím, že bude řešit dva základní úkoly. Odhalovat problémy v životě společnosti a hrozby pro její další rozvoj. Nacházet cesty a vypracovávat metody řešení problémů a ochrany před hrozbami. Zároveň je věda společně s intuicí prostředkem pro řešení úkolů udržování stability objektů řízení ve smyslu předvídatelnosti jejich chování ve všech oblastech života společnosti. A samotný souhrn teorií vědy je svého druhu v uvozovkách časovým intervalem intuitivních prozření lidí, pochopení jejich smyslu a vyvození si z nich ponaučení za celé dějiny lidstva. Samotné poznání světa má význam v životě společnosti pouze jako základ pro řešení tří výše uvedených úkolů, neboť poznání otevírá možnosti a poskytuje prostředky pro jejich řešení. Je ovšem nezbytné poukázat na to, že moc žreců /znacharů stála a stojí nad státní mocí v tom smyslu, že to právě ona tím, že vypracovává koncepci a zavádí ji do života společnosti, určovala a určuje směřování a charakter činnosti, instituce státnosti a architekturu struktur orgánů státní moci. A právě tento vztah v řadě případů podmiňoval stabilitu starověkých civilizací po dobu několika tisíciletí, jako například Egypta v době faraonů. Tento vztah se projevil i v architektuře státnosti Egypta z doby faraonů, znázorněné na obrázku 8.5.1 vis kapitoly 8.5, verze z roku 2016 a 19.2. Samovládný a nadzákonný charakter konceptuální moci znemožňuje volbu nebo ustanovení státní konceptuální moci prostřednictvím kodifikovaných procedur v podobě produktu specializovaných orgánů v systému dělby moci. Proto neexistuje mnoho způsobů, jak může autokracie konceptuální moci proniknout do státního řízení. A teď budou následovat ty, které to jsou, ale ještě předtím si přečteme poznámku k tomu samovládný a nadzákonný charakter konceptuální moci. Jak již bylo zmíněno dříve, tak každé zákonodárství je vyjádřením koncepce, to znamená její důsledek. Jinak řečeno, koncepce je ve vztahu k legislativě a zákonodárství prvotní a jako v uvozovkách duch zákona, tedy ne jako písmeno zákona, určuje charakter právní aplikační praxe. Proto také, jestliže je duch lidí v mocenských strukturách uplatňujících právo v moci jedné koncepce a písmeno zákona sepsané na základě jiné, nebude právní aplikační praxe odpovídat duchu koncepce, na jejímž základě byla vypracována v uvozovkách písmena právních textů. Právě takto to dopadalo v SSSR ve Stalinově epoše. A teď zase zpátky, já to přečtu ještě jednou. Samovládný a nadzákonný charakter konceptuální moci znemožňuje volbu nebo ustanovení státní konceptuální moci prostřednictvím kodifikovaných procedur v podobě produktu specializovaných orgánů v systému dělby moci. Proto neexistuje mnoho způsobů, jak může autokracie konceptuální moci proniknout do státního řízení. Jsou to konceptuální samovláda hlavy státu,
takzvané konzultační služby poskytované nositeli konceptuální moci vyšším státním úředníkům, přítomnost dostatečně rozšířené subkultury reprodukující nositele konceptuální moci, která by byla stabilní v návaznosti pokolení a díky které by ve společnosti celkově a také v prostředí politiků a státních úředníků byla přítomna vrstva konceptuálně mocných lidí, dostatečně početná a autoritativní, takže by byla schopna zajistit konceptuální určitost a stabilitu řízení na základě rozvoje koncepce v souladu s v uvozovkách výzvami doby. Ten poslední bod je tou nejspolehlivější variantou pro získání a udržení suverenity společnosti a jejího státu. A k tomu je zde poznámka. Podle všeho byla v dějinách současné globální civilizace tato varianta naplnění konceptuální moci poprvé zaznamenána v Koránu jako návrh lidem zhora. Nechť stane se z vás obec, jež bude vyzývat k dobrému, přikazovat vhodné a zakazovat zavržení hodné. A takoví budou blažení. Korán 3.104. A teď ještě se podíváme na poznámky další k tomu textu, který jsme už přečetli. První poznámka se vztahuje k té konceptuální samovládě hlavy státu. To, že je monarcha konceptuálně mocný, je pro monarchisty axiomem, který se však v životní praxi nevždy potvrdil. A konkrétně v důsledku konceptuální bezmoci Mikuláše II. Nastoupilo ruské impérium za jeho vlády cestu k sebelikvidaci a žádný v uvozovkách šamanismus církve v závorce svátost rituálu korunovace a pomazání nepomohl. V očích konceptuálně bezmocných protivníků J.V. Stalina byla jedním z jeho zločinů, jehož skutkovou podstatu nejsou schopni kvůli své vlastní řídící negramotnosti ani sformulovat. Jeho konceptuální moc, konceptuální samovláda, přičemž alternativní k biblické koncepci, jejímiž otroky jsou všichni protivníci bolševismu. Jenže to není právě ta nejspolehlivější varianta zajištění suverenity společnosti a jejímu státu, a proto je v mnohém z hlediska života pravdivý aforismus národ, který může a musí být spasen jedním jediným člověkem, nezasluhuje smilování. Přestože mise osobnosti v dějinách může být přesně taková, svým individuálním darem společnosti tuto společnost může zachránit nebo vytvořit předpoklady k její záchraně. Další poznámka se vztahuje k tomu bodu. Takzvané konzultační služby poskytované nositeli konceptuální moci vyšším státním úředníkům. V souvislosti s tím uvedeme jedno sufijské přísloví. Ten nejhorší z mudrců vyhledává společnost vládců, ten nejlepší z vládců společnost mudrců. Na nepochopení této skutečnosti a na víře, že odborné diplomy jsou důvěryhodným svědectvím o moudrosti daného člověka, ztroskotávají absolutistické monarchie, parlamentní republiky i diktatury, když upadají do iluzorního přesvědčení, že sociální postavení je objektivním dokladem moudrosti, to znamená, jestliže se drží zásady, jsem-li já šéfem, jsi ty hlupákem, jsi-li ty šéfem, jsem tím hlupákem já. A ještě jedna poznámka. A vzhledem k tomu, že konceptuální moc je svou podstatou autokratická,
začíná skutečná demokracie tím, že zajišťuje přístup ke znalostem a návykům potřebným pro získání konceptuální moci všem členům společnosti a především pak dorůstajícím pokolením. Právě to totiž vylučuje zneužívání moci ve společnosti a zejména možnost zneužití nejvyššího vnitřně sociálního druhu moci, konceptuální moci. S ohledem na tuto okolnost je ústava SSSR z roku 1936 vyhlašující právo na vzdělání, přímé volby poslanců do sovětů všech úrovní a jejich povinnost skládat účty svým voličům v souladu s režimem uplatňování plné suverenity státu v návaznosti pokolení díky tomu, že tak ve společnosti existuje v návaznosti pokolení stabilní subkultura reprodukce nositelů konceptuální moci a je zaručena jejich účast v práci všech orgánů státní a hospodářské moci státu. Právě to nás opravňuje hodnotit Stalinovu ústavu jako jedinou demokratickou ústavu na světě. Tak a teď se vracíme zpátky. Končili jsme tím, že ten poslední bod je tou nejspolehlivější variantou pro získání a udržení suverenity společnosti a jejího státu. A ještě zopakuji ten bod. Přítomnost dostatečně rozšířené subkultury reprodukující nositele konceptuální moci, která by byla stabilní v návaznosti pokolení a díky které by ve společnosti celkově a také v prostředí politiků a státních úředníků byla přítomna vrstva konceptuálně mocných lidí, dostatečně početná a autoritativní, takže by byla schopna zajistit konceptuální určitost a stabilitu řízení na základě rozvoje koncepce v souladu s výzvami doby. Jenže v jakékoliv z těchto variant proniknutí konceptuální moci do státnosti musí být koncepce řízení jazykově vyjádřena v podobě teorií tvořících základ vědecko-metodologického zajištění státního řízení pro odborníky a také v podobě státní ideologie pro celou společnost, ohlašující cíle politiky státu, způsoby a prostředky jejich dosahování a závaznost této ideologie jako ideového základu kázně a sebekázně, které se budou projevovat v práci státního aparátu způsobem dobře srozumitelným všem občanům. Z uvedeného lze vyvodit souhrn zákonodárné, výkonné a soudní moci v systému dělby moci současných v uvozovkách demokratických republik a konstitučních monarchií a stejně tak v nedemokratických totalitárních diktaturách nezajišťuje realizaci plné funkce řízení na profesionálním základu. Další bod. Kultura smyslů a intelektuální činnosti, která převládá v současných v uvozovkách demokratických a stejně tak v uvozovkách totalitárních společnostech, neumožňuje tamním společnostem stát se konceptuálně mocnými a tím pádem ani suverénními a demokratickými, neboť suverenita je konceptuální moc realizující se v praxi sociálního řízení a demokracie, která není formální, ale skutečná, je konceptuální moc, jejíž osvojení je dostupné každému, kdo o to projeví zájem a je obnovitelná v návaznosti pokolení, což činí společnost občanskou a státnost organickou součástí občanské společnosti, které je celkově podřízena. Takový vztah žréčské moci, moci vědy fungující v rámci božího záměru a státní moci je organický a proto je pro zajištění bezpečnosti společenského rozvoje, včetně biosféricko-sociální, ekologické, ekonomické a technosférické bezpečnosti, musí stát normou politické praxe v naší epoše i do budoucna.
a aby společnost byla chráněna před různorodým zneužíváním moci, musí být znalosti a návyky potřebné pro uplatňování konceptuální moci všeobecně dostupné, aby si je mohli osvojovat všichni bez výjimky. To znamená, že se kultura nesmí dělit na dvě složky, jako tomu bylo ve starověkém Egyptě, a bylo příčinou jeho krachu v procesu formování západní regionální civilizace svým charakterem kapitalokratické, založené na moci kapitálu. Na složku exoterickou, dostupnou všem a v některých aspektech vnímání a chápání světa záměrně defektní, a složku ezoterickou, dostupnou pouze vyvoleným, potřebným k tomu, aby se sama moc mohla obnovovat v návaznosti pokolení a udržovat svou převahu nad exoterickou složkou v klíčových aspektech vnímání a chápání světa. To znamená, že věda jako společenská instituce v sobě musí vykořenit mafiánskost, která je veřejně společnosti prezentována v přijatelně vypadající podobě v uvozovkách vědeckých škol, které jsou však ve své činnosti otroky předsudků, které se v nich sformovaly na téma, co je to pravda a co v uvozovkách pseudověda, bez ohledu na princip praxe je kritériem pravdy. Takový je význam a vzájemné vazby základních společenských institucí v podrobnějším podání, než jak to bylo zkratkovitě uvedeno v tabulce 18.1. Narušení fungování každé z nich a jejich objektivně potřebných vzájemných vazeb tak či onak vede v životě společnosti ke vzniku problémů, takže strategickým prostředkem k jejich vyřešení je návrat společenských institucí a jejich vzájemných vazeb ke své přirozenosti. Hlava 19 v redakci ze dne 28.11.2016. Tak a následují ještě přílohy. Příloha číslo 5. Teze z vystoupení hlavy Ministerstva ekonomického rozvoje Ruské federace ES Nabiulinové na Moskevském urbanistickém fóru 8. prosince 2011. A potom ještě příloha číslo 6. Úryvek článku J.E.Š. Bucha Lesgaft a jeho teorie formování mravních základů osobnosti. My si teď přečteme tu přílohu číslo 5, ale nejprve vám přečtu komentář vnitřního prediktora SSSR, abyste se nedivili, až uslyšíte to, co tam paní Nabiulinová přednesla. Vnitřní prediktor SSSR, jestliže porovnáme teze z vystoupení ES Nabiulinové s objektivními zákonitostmi všech šesti kategorií, kterým je podřízen život lidí, sociálních skupin, kulturně svébytných společností i lidstva jako celku, tak zjistíme, že svědčí o její do nebe volající nekompetentnosti ve věci, do které se pustila, a o slabomyslnosti, která jí neumožňuje uvědomit si vlastní nekompetentnost, což je nezbytné k tomu, aby se začala sebevzdělávat a překonala ji. Tyto teze však ES Nabiulinová sotva sepisovala sama, což znamená, že jsou i vyjádřením nekompetence aparátu Ministerstva ekonomického rozvoje. Na druhou stranu, vzhledem k tomu, že na Moskevském urbanistickém fóru toto její vystoupení nevyvolalo žádné námitky, je to také ukazatelem nekompetentnosti, myšlenkové povrchnosti a nezodpovědnosti v uvozovkách vědeckého a podnikatelského společenství, které se tohoto fóra účastnilo. No a teď si pojďme tedy přečíst tu přílohu. Teze z vystoupení hlavy Ministerstva ekonomického rozvoje
RF, čili Ruské federace, ES Nabiulinové na Moskevském urbanistickém fóru 8. prosince 2011. Stále větší počet lidí žije ve městech. Role měst na planetě prudce vzrůstá. Už dnes je 53% obyvatelstva planety městského typu. A Rusko svou urbanizací světový průměr ještě převyšuje. Již 73% našich občanů žije ve městech. Je to o něco nižší úroveň, než jaká je urbanizace v USA. Tam je to již 80%, respektive bylo v tom roce 2011. V souladu s nedávným výzkumem McKinsey dnes 600 největších měst světa produkuje více než polovinu světového HDP a v roce 2025 se jejich podíl v ekonomice planety přiblíží 60%. Změny probíhají i ve struktuře měst. Roste počet obyvatel velkých měst, kam se přesouvají i obyvatelé z malých a středních měst. V Rusku je situace velice podobná. 20 největších měst našeho státu produkuje 50% našeho HDP a v budoucnu se tendence růstu tohoto měrného podílu zachová. Jde o přirozený chod věcí, další krok v rozvoji prostorové ekonomiky a světa i Ruska. Ve druhé polovině 20. století se vyprofilovala města /lídři, ve kterých se teď každým rokem koncentruje stále větší ekonomický výsledek a stále více obyvatelstva. Velká města v Rusku i ve světě rostou a zároveň dochází k úbytku malých a středních měst, který je dobře pozorovatelný. Migrační přesun z malých měst do větších je dnes hlavním migračním trendem v našem státě, který musíme brát na zřetel ve své ekonomické, demografické, infrastrukturní a sociální politice. Výzva modernizace a inovačního rozvoje je spojena s kvalitou městského prostředí. Naše velká města se sformovala v polovině 20. století vlivem tehdy pokračující industrializace a určitou dobu normálně plnila svou roli. Jenže nastavení úkolu modernizace, rozvoje inovací v Rusku a rozvoje servisního sektoru ekonomiky od základu obsahově mění i otázku, jak by mělo vypadat prostředí velkých ruských měst. Kvalita městského prostředí má přímý vliv na úspěšnost kurzu zaměřeného na inovační rozvoj jakéhokoliv státu. Už na tom prostém základu, že nositeli inovací jsou lidé a inovační rozvoj je závislý na kvalitě lidského kapitálu. Člověk zapojený do inovační ekonomiky má určité charakteristiky a určité požadavky na způsob svého života. Inovační ekonomika je v podstatě globální. Konkurujeme si nejen o investice do inovací, ale i o lidi, kteří jsou nositeli kompetencí a inovačního podnikatelství. Naše města zatím tím stimulem nejsou a to je značnou překážkou pro přítok kvalifikované pracovní síly do Ruska. Jeden z uznávaných světových ratingů přitažlivosti měst pro život prováděný společností Mercer analyzuje 221 měst. O kvalitě našeho městského prostředí dostatečně vypovídá už ta prostá skutečnost, že do tohoto ratingu jsou zařazena pouze 4 ruská města – Moskva, Petrohrad, Novosibirsk a Kazaň. Moskva v něm zaujímá 163. místo a celá skupina našich měst se nachází ve 20% spodní části ratingu. Za těmito čísly se ukrývá jedna jednoduchá pravda. Aby přitáhnul do takového městského prostředí kvalitní pracovníky, musí je náš biznis zatím značně přeplácet. Proces úbytku malých a středních měst vyžaduje od Ruska projekt pro růst kvality městského prostředí milionových měst.
A proč je tomu tak? Za tři vlny industrializace jsme sformovali velice rozsáhlou a místy nadbytečnou síť malých a středních měst, která jsou teď krajně citlivá na efektivitu jednoho nebo několika surovinových nebo průmyslových podniků. Těmto obcím se ještě říká monoměsta. Dnes je u nás takových měst okolo 400. V minulém roce vláda poskytla pomoc 35 takovým obecním celkům. V tomto roce je v plánu realizace projektů v 15 městech. Federální podpora spočívá ve spolufinancování objektů infrastruktury, které jsou potřebné pro realizaci investičních projektů zaměřených na diverzifikaci ekonomiky a snížení monozávislosti. Je očividné, že v příštích několika desetiletích bude problematické zachovat životaschopnost všech těchto obecních celků. Úbytek menších měst je bohužel nepřekonatelnou globální tendencí a my na to nemůžeme nebrat ohled. Navíc existují analýzy zasluhující naši pozornost, že zachování ekonomicky neefektivních malých měst za každou cenu a bránění přesunu práceschopného obyvatelstva do velkých měst nás může připravit o 2 až 3 % ekonomického růstu. Protože velká města jsou v porovnání s těmi, která jsou závislá na osudu jednoho 2-3 podniků v současném světě bezesporu ekonomicky efektivnějšími a stabilnějšími subjekty. Nejen ekonomika služeb a znalostí, ale i současný průmysl inklinuje k městům, vedle kterých vyrůstají moderní průmyslové zóny. Samozřejmě, že i zkušenosti z ostatních států potvrzují, že přesto mnohá, i když ne všechna, malá a střední města si dokážou najít v něčem své uplatnění a stát se konkurenceschopnými a tím pádem i životaschopnými. Existují odhady, že v průběhu příštích 20 let může z malých měst v Rusku odjet řádově 15 až 20 milionů lidí. A otázkou je, zda jsou naše velká města připravena přijmout a kvalitně využít tento zdroj, nebo to pro ně bude nezvládnutelná výzva? Mnohá z nich už teď ztrácí dech kvůli. Za prvé, složitosti přijímání rozhodnutí o územním rozšiřování městské zástavby, za druhé, nízkým tempům rozvoje městské dopravní a komunální infrastruktury, za třetí, úrovně sociálních služeb, která neodpovídá ani požadavkům obecně střední třídy, natož jmenovitě inovační třídy. Za čtvrté, nízké úrovně zajištění osobní bezpečnosti, za páté, špatné ekologii. Těchto pět problémů rozvoje měst je již dnes z hlediska požadavků v uvozovkách nové ekonomiky překážkou. Při dalším přesunu obyvatel do měst se tyto problémy budou jen dále vyostřovat. Je nutné začít přemýšlet o způsobech dostatečně rychlé modernizace městského prostředí velkých měst v našem státě, nebo alespoň našich 12 milionových měst. Musíme vytyčit priority, aniž bychom zapomínali na jiné a urychlit jejich přednostní rozvoj. A přitom musíme brát ohled i na to, že samostatnost na regionální úrovni je velkým problémem. Počet regionů, donorů neroste. Zajištění dostatečných příjmů na obecní úrovni je velmi nízké. Existují dva způsoby, jak odpovědět na výzvy spojené s přednostním rozvojem kvality měst. První, značná decentralizace systému pravomocí a mezirozpočtových vztahů s převedením značných zdrojů na obecní úroveň. Takto přejde odpovědnost za rozvoj kvality městského prostředí plně na obecní úřady.
Nebo druhý, centralizovaná volba měst prioritních pro rozvoj státu s realizací dobře naplánovaných megaprojektů federálního významu, doprovázených federálními investicemi na jejich území. Samozřejmě, že čistě jeden model to nebude. Vláda teď pracuje nad prezidentovým pokynem provést určitou decentralizaci regionální politiky státu a přerozdělit pravomoci ve prospěch regionů. Přitom ten proces modernizace velkých měst znamená biliony rublů dlouhodobých účelových investic. Takové příjmy se nám sotva povede převést na obecní úroveň, takže ta varianta federálního centralizovaného plánování rozvoje velkých měst musí být očividně posuzována jako doplněk k decentralizaci a zajišťování vlastních zdrojů na rozvoj regionální a obecní úrovně. Řešení úkolů restrukturalizace městského prostředí velkých měst vyžaduje součinnost na federální, regionální i místní úrovni. Již dnes federace aktivně pracuje na projektech rozvoje měst. Rozvoj Soči prostřednictvím přípravy olympiády, Vladivostoku prostřednictvím přípravy summitu APEC, Kazaně prostřednictvím přípravy univerziády, příprava měst k mistrovství světa ve fotbalu, to všechno nebylo nic jiného než projekty modernizace městského prostředí s využitím značných federálních zdrojů. Nějaké zkušenosti z realizace takových projektů jsme tedy již nahromadili a můžeme si z toho vzít ponaučení. Co se týká zkušeností negativních, tak ty podle mého spočívají v tom, že není zapotřebí čekat na speciální příležitosti a výsledky archeologických výzkumů, abychom se pustili do plánování a investování do rozvoje měst. Řešit problémy rozvoje měst nesmíme nárazově a ve spěchu, abychom k určitému datu stihli dokončit ty či ony stavby, ale každoročně na základě přesných, detailně propracovaných plánů, tedy k žádným výročím, ale prostě proto, že je to důležité pro rozvoj státu a zlepšení životních podmínek našich občanů. Právě takové vyvážení těchto dvou priorit nám umožní opustit model rozvoje zhora dolů a doplní úsilí federálního centra iniciativou samotných měst a regionů. A ještě jeden důležitý detail. Světová zkušenost dokládá, že přitahování investic do městské ekonomiky není možné bez kvalitně připravených dokumentů strategického plánování. Tyto dokumenty však občas v mnohých ruských městech neodpovídají soudobým požadavkům. Zde nás čeká spousta práce, jak na zdokonalování zákonodárství v oblasti územního plánování a stavebního řádu, tak také, což je neméně důležité, na zvýšení kvality přípravy kádrů pro práci v orgánech odpovědných za městský rozvoj. Tolik tedy vystoupení ES na Biulinové na Moskevském urbanistickém fóru v roce 2011 a ještě jednou připomenu, že vnitřní prediktor SSSR k tomu jejímu vystoupení se vyjádřil velmi nelichotivě, nicméně pravdivě. Jestliže porovnáme teze z vystoupení ES na Biulinové s objektivními zákonitostmi všech šesti kategorií, kterým je podřízen život lidí, sociálních skupin, kulturně svébytných společností i lidstva jako celku, tak zjistíme, že svědčí o její do nebe volající nekompetentnosti ve věci, do které se pustila, a o slabomyslnosti, která jí neumožňuje uvědomit si vlastní nekompetentnost, což je nezbytné k tomu, aby se začala sebevzdělávat a překonala ji. Tyto teze však ES na Biulinová sotva sepisovala sama, což znamená, že jsou i vyjádřením nekompetence aparátu Ministerstva ekonomického rozvoje.
Na druhou stranu vzhledem k tomu, že na moskevském urbanistickém fóru toto její vystoupení nevyvolalo žádné námitky, je to také ukazatelem nekompetentnosti, myšlenkové povrchnosti a nezodpovědnosti v uvozovkách vědeckého a podnikatelského společenství, které se tohoto fóra účastnilo. No a před námi, vážení přátelé, už je ze základů sociologie 5 pouze příloha číslo 6. Úryvek článku je Žbucha, Lesgaft a jeho teorie formování mravních základů osobnosti. A tuto přílohu si necháme na příště. Já vám děkuji za pozornost a přeji pěkné odpoledne.